Nebrode! Na pulička, na vrchočí! Vosedlá! Vosedlej! Vosedlá! Tady máš bičí! Tady máš bičí! Mydli do něj, dozadu, mydli do něj! Dej mu! Dej mu! Puň! Neboj! Puň! Já tě jistím! Já tě budu si zezadu, jo? Bičí! A jeď! Aha. Dobrý. A padá vodina. Co máme za tu? Karpa. Maruško, pojď, to vyhraj. Já neumím. Já neumím. Vypráv tady. Maruš, já jsem tu trénej. Počkej, to musím vytáhnout. Já vím jenom, jak se stalo. Já vím vůbec, o co hrát. Já asi vyhraje. Dolary. To problém, ty máš co. Tak, jak uděláme pravidla? Jestli ty máš dvě červený... Červená bere. Červená bere, ne? Kdo bude mít největší červenou na konec vyhrát, jo? Maruška prohrála. Zase? Maruško, vyměníme za Šmoulu. Čili nemá na dluhy? Tak jeden. Tak znova. No já dám. Znova. Je? A nedívám se. No, já si myslím. Pravidla budou určený při poslední kartě. Tak nemáš označení. Nemám. Nemáš peníze. Fanda hraje to mě něčemu. Platí dolar. No ne, zájem, hrajou na tobě. Ne, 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 barví, barví. A, teď mám co pít. Já nemůžu. Já to nemůže. To nemůže. Já potřebuji na rukě. To nemůže. Počkej, mám už to na rukě. Ale teď jde o to, jak to snad se zkušit. Maruško, já slaví. Černá vyhrává. No, černá vyhrává. Nakonec. Černá na to. Černá na to. Já jsem to prohrála. Ne. Pověšte jí vejš, ať se houpá. Pověšte jí vejš, ať má dost. Tak pane zase vyhrál. Maruška, nechci se zoutnout. To, máš to zadarmo se zoutnou. Máš to zdarma. Zdarma. Já se nechci houpat. Ale u mě se takhle si se ještě nehoupala. S tím jezi. A já to nebe. Stačí. Už to tam ne, máš. Ostačí. Já to nebe musí strčit. Já to nebe strčím, ale. Ty jsi malinká. Co ti spadlo? Tady je Maruš. Jo, tady. Já už nechce. Já už nechce. Prohru. Dobrá, to je jako příjemné. Chytit koně. Chytit koně. Chytit koně.
Kvůli tomu mrznu, Vicente, dám! Hele, mrzni si! Už to? Ale kvám to bude. Jo? Ne, pozadně! Ne, pat. Ne, ty špatně hodíš, tak? Tam musí mít šmon. Ahoj, špuláci! My vás máme rádi! My vás milujeme! A... My nevěděli! Šagrová, ty vole. Čau. Do západu. Pojďte, holky, pojďte. Znova podívá. Pojďte, pojďte. Na té. Tady, jo? A trev. To je to rušené.